Masopust začíná 40 dní před Velikonocemi a jeho datum je tedy stejně jako datum Velikonoc pohyblivé. Poslední neděli před Masopustem se pořádají v celém Řecku karnevaly. Mezi vyhlášené karnevaly patří karneval v Patře, v Soluni a v Xanty, který jsme letos navštívili my. Karneval je oproti našim tradičním masopustům velkou akcí, kde se Řekové prostě baví. Neobvyklé a někdy dosti odvážné kostýmy, reprobedny na každém sloupu veřejného osvětlení, občerstvení na každém rohu, víno, pálenky, z malých grilů voní souvlaky a taky se dají koupit čerstvě usmažené lukumades, masopustní koblížky. S karnevalem jsou spjaté i další doprovodné akce jako koncerty, výstavy a divadelní představení. S masopustem je v severním Řecku spojena i tradice pálení carose. Caros je dřevěná socha, již jméno je odvozeno od zvuku pálícího se dřeva. Spálení carose totiž zaručí, že lidé nebudou muset v létě bojovat s blechami.